Ahoj, mé jméno je Sagi a vítejte v mém herním doupití. Dnes budeme pokračovat s Bohemkou. Jak vidíte, jsme už v 6. únoru 2021. A máme tu nějaké posily, tak vám je hned ukážu. Například Jean Manga Beira přijde až 1.7. Brazilec. Ovšem, přišly 3 posily. Davida Titova už jste viděli, ten šel na hostování do Táborska, aby se mohl zlepšovat. Pak je tu Jesus Martin, možná si říkáte, proč přišel pozor za 1,7 milionu, takový mladík. Je to z toho důvodu, že mu končila smlouva a já jsem ho chtěl získat co nejdřív. Vidíte, že za nás odehrál už 3 soutěžní zápasy, má 2+2 v přípravě. Další dobu přišel je Christian Sedres, který už byl domluvený někdy v říjnu, já jsem ho nestihl podepsat před uzavěrkou. 25 let, taky odehrál 3 zápasy v přípravě zatím bez toho, aby se nějakým způsobem prosadil. Vidíte, že má smlouvu na 2,5 roku a že toho moc zatím neodehrál, když za Las Palmas dokázal odehrát už 22 zápasů. Vieira, můžeme se na to podívat rovnou, na tu jeho kariéru. To odchovaný z Realu Madrid, za který odehrál něco za C-čko a B-čko v 3. nejvyšší soutěži. A pak se přesunul do Vieiralu, kde taky vlastně nehrál, a pak hrál za Las Palmas ve 2. nejvyšší španělské soutěži, kde odehrál toho kolik. Za 3 sezóny toho odehrál 22 zápasů s jedním golem. Ale už nějaké zkušenosti mám a je to dobrý hráč pro nás. A posledním je Richard Sedláček, který přišel na hostování. Bohužel se mi nepodařilo tam dohodnout žádnou klauzuli, ale pomůže nám do konce sezony. A z odchodu tady vlastně jeden z těch důležitých, kdy tady jsou všechno mladíci, tak jediný, kdo vlastně odešel důležitý, je Tobias Stossberger, který odešel do Blanska na hostování, aby se zlepšoval. Uvidíme, jak to bude s přestupy. Jak vidíte, tak za řekněme Kamila Vacka a Tyla Schumachera jsme dostali 5,5 milionu. 5,7, pardon. A zbytek jsme dostali za mladíky. No, tak můžeme pokračovat. Hned bychom tady měli mít Karvinou, první zápas. Jak vidíte, posouvali jsme hlavně dopředu. Což znamená, že se prostě budeme muset vrhat do útoku. Nic jiného nám nezbývá, cíl je jasný, urvat poháry, když jsme takhle blízko. Koucký, Jindřišek. Jindřišek je, to jsem nechtěl, já vím, kam jsem ho chtěl dát. A mě pak budeme mít za Jindřiška výbornou náhradu. Možná si říkáte, proč jsem přiváděl 2 Španěly, ale prostě nebylo zbytí. Takže budou hrát. A Jindřišek se tlačí Ondra Bederka. Místo Bederky tam hraje Dostál. Dostál. Tak. A pak se teď se soustředím na scouting hlavně těch krajních hráčů. Obránců. Bohužel moc jich v České lize není. Tak a teď my to potřebujeme dát nějak tak, ať tu máme aspoň něco, jo, 7, máme tu jednoho útočníka, 2 křídla, záložníka, to, dobrá, myslím, že můžeme jít do toho takhle, 3 hráčů musí být přiděleno číslo, Sedres může hrát 10, ne, budeš hrát s 11, Jesus Martin s 18, Richard Sedláček se 14. Uvidíme, jak pak budou odcházet hráči, třeba jim to změníme. Tak. Vůbec jsem si nevědomil, jak je na tom Karviná v téhle sezóně, ale nevadí. Myslím si, že i tak bychom měli porazit, a vlastně tam je Till Schumacheru. Teď mi to tak došlo. A máme tady hned první ukázku v 2. minutě.
Budeme vhazovat, ne, soupeř vhazuje hned hlavička těsně nad. Tak máme tady ukázku, držíme míč. Zatím rozehráváme v pokoji teď nákup dopředu, který půlkrát prodloužil a všem míč jsme ztratili. Takže bude rozehrávat soupeř dlouhým nákupem, který jde přímo do breaku a Hasa nestřílí gol, skvělý Valeš. No, zatím se nám moc nedaří. Když jsem se díval, tak Karviná je 13. hraje o sestup, ale teď bychom mohli do rychlého breaku? Nemohli. Tak soupeř má vhazování. Zatím se mu to daří docela dost účinně překopávat, tu naši zálohu. Uvidíme zda i teď. Ne, teď se nám podařilo získat míč a můžeme jít do útoku. Teď má míč. Nová posila Sedres, který ho zatím tahá. Víme, co vymyslí, přihrál se dálečkový Jindřišek, ten přenáší na křídlo na Vondru. Levin, teď už je to hodně zuštěné, chtěl by to nějakým způsobem překonat ten val. A to by mohlo jít s tou rychlou náradičkou, dostal centruje Levin, ou. To je škoda, to byla dobrá akce. Tady máme volný přímkop, který zahrává Jesus a Hulka střílí gol. To je jeden z důvodů, proč jsem právě Jezuse Martina chtěl hned. Protože to naše zahrávání volných přímých kopů nebylo moc dobré. On taky na to není úplně nějak skvěle. Jestli se nemýlím, můžeme na to ještě rychle mrknout, já jsem to zapomněl. Mám vlastně volné kopy 9, ale je to určitě nejvíc z týmu momentálně. Ale on to velice rychle. Máme tu hned ukázku, kdy soupeř nakopává. Nic se vám nepodařilo získat. Tady přijeme Ostrak, střílí ovšem Valeš, výborným zákrokem chytá. A to je konec ukázky. Tak, tady znovu ukázka, tentokrát vazujeme Levin. Center. Jesus Martin se nedostal k míči. Dostal Levin. Dostal, uvidíme zda od centra ne. Levin, teď jsme hodně zavřeni na té straně. Chtěl by to přijet na druhou stranu, co tak děje, Vondra. Levin, ten už by mohl střílet, a výborný zákrok Neumana, tady zachránil Karvinou od inkasované branky. Máme tady grohový kop, který rozehrává Květ. Jesus Martin, uvidíme za přihra Květovi, ano, Vaníček, Levin, a tohle už je dostracena. A je to konec, vážení pánové a dámy. Vyhráli jsme 1-0, přestože jsme nebyli úplně lepším týmem. A hold, protože předvedli jsme jednu dobře zakončenou akci. A jak vidíte, přerušili jsme 5. zápasovou šňůru bez výhry. Teda fakt, že jsme hrali s těžkými soupeři. Tak, hned tu vidíme, že jsme hned do dalším kole ve středu. Odehraje se kompletní. Budeme hrát proti 11 Příbrami. Která, myslím, v minulém kole dokázala. Podíváme se na to. No podíváme se na to tady, no to je jedno. Tady si to můžeme rozkliknout. Příbram, jestli to někde uvidím. Remizovala z Norou Vleslaví. A i Jablonec se už začal konečně zvedat, začíná chytat formu. Máme na něj celkem solidní náskok, ale my stejně potřebujeme se dostat do top 5, takže se musíme dívat hlavně nahoru. Tak Pardubice začínají zvedat, A začínají ohrožovat Baník Ostrava. Já si říkáte, proč jsem nevyměnil ty křídla, když se jim v minulém zápase až tak nějak moc nedařilo. Kromě Jesuse Martina, který si připsal asistenci a pak hrál. Zatímco jsem pak hrál špatně, ale já potřebuji do nich dostat tu taktiku, proto hraju. A navíc hráme proti slabším soupeři. Máme tady hned první ukázku. Out soupeře, už jsem si vzpomenul na to slovo. Všem teď se dostala do pozice, odkud nový už může centrovat, sražený centr opět. Zase nám podaří získat míč. Zatím to tak nevypadá. Přibírám celkem dobře, tam má ty hráče. Černý se dostal kolem, ale střelí těsně vedle. To nebyla špatná akce. Máme tady roh soupeře. Těsně před koncem poločasu, který bohužel končí golem Oliver King. Jsem to nestihl Kingu, ale tam bylo myslím napsáno. No tak to je gol do šatny.
To je velice nepříjemné. Máme tady další ukázku, opět super. My jsme zatím neměli ani jednou a ovšem teď jsme získali míč. Uvidíme, zase nám ji podaří nějak dostat, ale vůbec nám to nepovedlo. Teď tady je průniková přihrávka, Pilík, pouze do Valeše. Takže máme tady Groch, který, opět končí zakončením. No tak to teď hráme jak ponocní v tom zápase. Teď už Valeš ovšem získává míč a tím asi akce skončí, je to tak. A budeme to mít střídání. Půjde tam Petr Hronek místo Jezuse, Necit tam půjde, jako Špulkrabovi, ten to se vůbec nedaří. A potvrdíme změny. Uvidíme, zda nám nějak pomůže. Ovšem máme tady Groch, který zahrá Sedres, ovšem velice snadno odvrácený a přibram jde do breaku. Tady teď sice trošičku zpomalil, jo? Uvidíme, zda se nám ho podaří zastavit, nepodařilo. Stále černý, uvidíme, zda bude centrovat, nakonec přihrávka na střed. Ta střela neměla moc velké výhlídky na úspěch. A tady hned akci, Koucký, uvidíme, zda odcentruje, ano, je to tak. A ještě jednu možnost bude mít. Tentokrát přihrával na hranici pokutového území Levin a střílí těsně nad. To byla první střela z naší ukázky. Tak další ukázku, Koucký opět vhazuje. Centruje, ovšem tam se nedomluvili naši hráči, ovšem míč budeme mít v držení, jakož Příbram pouze odkopla. Ovšem vracíme až ke gólmanovi. Vidíme, zase nám podaří to nějak prokombinovat. To je velká chyba, ovšem naštěstí nepotrestaná Levin. A Hronka, to byl krásný míč a Hronek střílí gól. 1-1, nechtěl bych říct zaslouženě, si nemyslím, ale to důležitá branka, už my potřebujeme jít do poháru, nám nestačí. Remíza s Příbramí. Sedere se nám zranil. A to znamená, že budeme dohrávat v 10. Posledních 5 minut. Máme tady akci soupeře, doufám, že nevyužije to, že jsme v 10. Ovšem tohle je gól, který Příbram, vypadá to, že bude i platit. Je to neuvěřitelné, Příbram využívá toho, že jsme v 10. po zranění Kristiana Sedrese a je to tak, prohráváme s Příbramí. Tak to, co se určitě nemělo stát. Hrali jsme hrozně. A čeká nás hodně práce, 3 body na Sigma Olomouc. No, můžeme být aspoň rádi, že Sigma remizovala s Pardubicema předtím a Slovan Liberec nedokázala vyhrát v Brně. Což taky trochu rozdávají body na špatném konci tabulky. Tím jsme Příbram dostali. Na 6. Zlín prohrál s Opavou. Takže se tam za náma celkem mele. 3 až 4 týdny, jo. Tak to je nepříjemné. V dalším zápase nás čekají 14. Teplice. Tak jak vidíte, jsme hned v dalším kole v Teplicích. Hrajeme v sobotu. A můžete i vidět, že Slovan Liberec prohrál se Slaví, takže se na ně můžeme dotáhnout, pokud zvítězíme teda nad Teplicema, které jsou 14. Tak, máme tady první ukázku, máme míč na kopačkách, ovšem jsme ho nesmyslně nakopli a hned ztratili, uvidíme, zase nám ho podaří získat, nebo zda Teplice dokážou zakončit. Vypadá to na tu druhou možnost, Žitný a skvělý golman, to není Vondra, už jsem zase zapomněl, jak se jmenuje na golman, nevadí. Že máme tady hned Roh, který jsme zvládli odvrátit a dokonce jsme i získali míč odražený, uvidíme zda, ne, akce nebude pokračovat, Valeš se jmenuje náš gólman. Ovšem teď tu máme ukázku, snad se nezbavíme míče, málem. Ovšem teď jsme ho málem ztratili, uvidíme zda se nám to podaří, ale tady odháněl, který střílí gól, Sedláček skvěle přihrává, Šrova posila. Pátý gol odháněla. Trochu blesk z čistého nebe pro Teplice. Jakož určitě nehrali hůř než my. Tady budeme muset vystřídat, jakož je na tom špatně. A
dáme tam něco se Martina. Ať tam mají čerstvou sílu, kterou musí chytat na kraji. Máme tady další ukázku. Uvidíme, zase nám podaří prokombinovat. No, dokonce jsme to rozhledli překopnout a jsou s Martin těsně vedle. Zatím má trochu špatné zakončení, takže mu to bude trvat, než na tom zapracujeme a vylepšíme mu. Tak máme tady ukázku, kterou jsme... Tady jsme získali míč po takovým biliardu. Jesus Martin, to už má těžkou pozici a pouze do Glumana. Ale určitě nemusí mít hlavu v dlaních, protože to má těžká pozice z takovou voleje. Ještě na levou, sice ostatnější, už pokročujeme rohem, Levin. A Jindřišek, nekompromisně k tyči. 2-0. A už by mělo být rozhodnuto o našem vítězství. Ano, je to tak, aby jsme určitě nebyli nějakým lepším týmem. Ale důležité jsou 3 body. A jak vidíte, tak nás to dorovnalo z Liberec. Od České Budějovice vyhrali nad Karvinou. Aha. A Mladá Boleslav už je 8. A nepříjemně se nás stahuje. Mají dobrou formu teď na jaře. Tak, jsme v dalším zápase. Máme tady 2 změny v sestavě. Už skončilo přestupové období. Chelsea přišel na hostování Josh Broking. Tak nějak jsem ho z lítosti vzal na hostování. Může hrát jako křídelní obránce, mi se dostala, určitě ho tam vyzkouším, dostala taky, nehraje nic moc. A odešel Goman Valeš do Slávie za 7 milionů korun, takže to jsem ho pustit musel. A teď se můžeme soustředit na Pardubice. Matěji Pulkrbovi se celkem zadařilo v tréninku, tak ho tam zkusíme fágnout. A jinak se výherní sestava, pokud to není vyloženě nutné, nemění. A já si myslím, že to tak nechám. Ještě se podívám na jednu rychlou věc. Prvák. Hraje nalevo. A já potřebuji to asi dva přehodit. Jo, nechám to takhle a půjdeme na 17. Pardubice. Hrajeme venku, snad to dopadne líp než naposledy s Příbramí. Jo, David Korán. Což golman, dostaneš vysoké číslo, jako 2. Brooking může dostat 2, bude tam jenom na půl roku. Užel se mi nepodařilo Bartka poslat pryč, jakože o to jsem požádal. Jo, hraju 4-2-3-1, to by mohlo být v pohodě. Tak jsme už v druhém poločase, aniž by byla jediná ukázka. Ovšem, teď už ji tady máme, v 53. minutě. Držíme míč, uvidíme, zda se nám podaří buď odcentrovat, nebo nějak prokombinovat. No, nakonec začneme znovu až od vlastního golmana. Ranek, uvidíme, zda bude přihrávat. No tam asi nepřihrajeme, odháněl. Pulkraptova pěkná akce a Pulkrapt střílí gol. 8. gol v sezóně. Tak, máme tady druhou ukázku, už mám vystříháno všechny 3 hráče. Právě Broking, nováček, bude vhazovat, podařil jsem to Jesus Martin. Center na vaníčka a ten střílí gol. 2-0. Vypadá na to, že Jesus Martin by mohl být dobrý přihrávač. A ještě nějaká akce. Rozehrávka. Získali jsme celkem snadno míč. Dokonce jsme se dostali až k pokutovému území. Co vymyslí Vaníček? Center Rabonou. A Seláček mimo. Ještě jedna akce vypadá, že to bude. Center Pardubic. Velmoc se tam rozčiluje. Kdyby červená karta.
Je to tak. A máme tady konec. Vítězství 0-2. Druhé vítězství v řadě. Snad nám to zvedne morálku. To je jeden z nejdůležitějších atributů ve hře. Tak vidíte, z okou výsledku jsme se dostali na čtvrté místo. A čeká nás teda 8. Zlín. Pak nás hrozně nečeká jednoduché utkání. Máme tam Jablonec, Plzeň, Karvinou, Spartu, mám ten dojem. Takže takový zase úsek těžších zápasů. Karvinou hrajeme v poháru venku. Tak, už to máme nastaveno, myslím, že můžeme pokračovat v zápasu. Tak máme tady hned první akci Roh, který zahrává Jesus Martin, bohužel nepřesný. Krch, a to bude Dostal, Levin, Odháněl, Pulkrab, Jesus Martin, Odháněl. A je to go, krásná akce, Jesus Martin opět asistence. To je, jestli se nemýlím, třetí, ve čtvrtém nebo pátém zápase. Takže chlapče, hlavně nestřílej, přihrávej, to ti jde, zatím výborně. Oh, a máme tu zranění a zrovna právě Jesuse Martina. Což není příjemné, hod budeme tam muset dát Hronka. A máme tady další ukázku, Koucký vhazuje přímo na hlavu Čoliče, ovšem Hašek získal míč, Koucký uvidíme za ocentruje. Přihrává Haškovi, ten až centruje Hronek, střílí gol hlavičkou 2-0. Zatímco ukázka to gol. No, teď tady zvala při okopu dostali zadarmo míč z Líňané. Dostal ovšem, získal míč, Pulkrab, Levin, odháněl Pulkrab, střílí a do golmana. Takže teď už končí na 100% úspěšnost, co ukázka to gol. Ono tam je Doroch, který zahrával, dostal bohužel odvrácen z Línem. Jdeme, zda akce ještě bude pokračovat. Vypadá to, že zatím ano, ovšem míč jsme ztratili ledabile a ukázka končí. Další ukázka, opět naše, Beder, Klavin, Hašek, Ronek dává pod sebe, dostal. Pulkrab se dostal do velké šance, ovšem míč zavlkoval svozil. Máme tu Roh, který rozehrává, dostal, ovšem na dva hráče. Tady se dostává z ním do nebezpečného breaku, Anastázio. Ovšem Hašek mu míč vypíchl a získal. Skvělá práce. Další ukázka, to je velice podobný zápas zatím. Ovšem tady jsme míč ztratili. A ovšem dokázali jsme ho získat po nákupu. Teď nakopáváme my, míč jsme získali, odraženě teda odháněl. Střílí gol, uvidíme, za to nebude offside. Vypadalo to podezřele. Všem vypadá to, že ne. Ano, gol platí. 3-0, odháněl. Dvě branky, Hronek 1+1. Dáváme tady ukázku Zlína. Uvidíme, zase dokáže dostat do zakončení. Ne, my jdeme ovšem do breaku. Hašek na odháněla. Přihrává Hronkovi a Hronek nekompromisně do díka, 4-0. Tak tam jsem zápas našim křídlům extrémně daří. Oba dva mají 2+1. To ještě musím započítat Jesuse Martina, který se zranil. Máme tady v první kasku, druhém poločase. Ovšem míč jsme ztratili. Míč táhne Pablo González. Ovšem už jsem musel otočit. Všem dokázali to vykombinovat na střed, zpátky na pravou stranu Čolič. Uvidíme, zase mu podaří odcentrovat. Pablo González. Ten už centruje a zblokovaná střela, která končí. A super, bude mít Roh. A z něho vypadá to, že budeme mít do dalšího breaku. Hronek přihrává Vodhánělovi, ten to má trochu daleko. Centruje Levin,
Hašek a skvěle dostal tentokrát. A super, má další roh, který jsme opět dokázali odvratit, a Hronek táhne další break. Stále Hronek, uvidíme, zda dokonce vystřelil, ale rozvonil boční síť. Já jsem provedl dvě změny, odešel Levin, odešel, už jsem zapomněl kdo, a ovšem Hronek má možnost, i odháněli měli možnost na hat-trick, ale ani jeden z nich nechtěl platit pokutu. Tak to napadili do golmana. Květ, ovšem odvrácený náš rohový kop. Další ukázka, míč má Hašek, Bederka, Krch, dává na Brookinga, který centruje, půlkrát odháněl, střílí gol a opět to nevypadá na offside. A je to hat-trick. Nevím, jestli jsme už měli v téhle kariéře hat-trick. Za Kaiserslautern si myslím, že ano. Tam to měl myslím Marlon Ritter. Ale i tady to nevypadá na offside. Ne. A půlkrát si připisuje asistenci. No tak Jan odháněl 3+1. Já myslím, že to je půlka jeho produkce je v dnešním zápase. A je tu konec 5-0, naše největší vítězství z okolností se Zlínem, který nás nahání. Tak teď jsme mu určitě pošramotili sebevědomí a nám se naopak zvedlo. A vidíme, že Jesus Martin zlomené chodidlo a bude pryč 4 až 5 měsíců. Jsme ke specialistovi, takže celý vlastně celé jaro bude bohužel mimo hru. Tak to je velký problém. Tak, máme tady další zápas. Na půdě Viktorii Plzeň. Rozhodně to nebude lehký zápas. Minule jsme s nimi, myslím, dvakrát prohráli. Novinka je to, že Tomáš Necit přestupuje do Legie. Varšava. A Sedres je připraven. Že pro nás důležité, Josef Jindřišek taky. Byl si svůj karetní trest. Tak, a já přemýšlím, jestli chci ještě nějakou změnu udělat. Myslím si asi, že ne. Prostě budeme hrát takhle. A uvidíme, kdo z nás bude lepší. A ten Jesus Martin mě fakt štve, tyjo. Jsi 4 měsíce zraněn. 3 až 4 měsíce. To bude. To on se zhorší hodně, bohužel. Se začíná zlepšovat a no. Nevadí. Není na cože hrát. Myslím si, že můžeme jít na to. Máme to jak první akci. Mají soupeř, Kamba centruje, odvrátili jsme, ovšem odvracený míč má 5 soupeř, tentokrát Čermák, teď kopal jedno z našich hráčů, nastřelil, aby byl přesnější. Kamba, Hibš, tam jsou teď 3-2. Hibš, Čermák, znovu Hibš, uvidíme, co vymyslí, Bogel, Kalvach, Čermák, znovu Hibš, mě to nebaví, jo, Kamba a bohužel střílí gol. Ale to akce vypadá to, že by mohla být našem. Zatím jsme se dostali na půlku. Levin, Hašek teď se pokusil přenést a zrychlit to. Levina teď celkem solidně nahání. Teď zase proměnou hůlku, Hašek, Jindříšek. Hůlka, nákop na toho půlkráp. Prošel a střílí gol. 1-1. Taková přihrábka Filipa Hronka. Máme to jak první akci druhého poločasu. Míč má Hronek, ovšem ztratil ho. Ovšem odkoplý míč má Krch. Který nakonec dává až Leg Youngovi. Ten našel Levina, Jindřišek, Sedláček, který byl střídaný, Sedres, který byl taktéž vystřídán. Ovšem ten nenašel místo do pokutového území, našel. A našel i půlkrabá, ten našel rukavice.
Golmana Hrušky. Máme ještě jedno střídání a já přemýšlím, které mám udělat. Máme tam pár hráčů dost vyždímaných. Radši vystřídám to zraněného hráče. A jak vidíte, vlevo jsme zatím lepší, ovšem nedokážeme to. Teď má květ centruje, ovšem hrnek nad. Zatím jsme to nedokázali využít. No a je to konec, ale připisujeme si cenou remízu, je to první bod proti, dejme tomu, velké trojice. Možná jich mohlo být i více. Šance na to byly. Ovšem díky tomu jsme se opět vlastně udrželi, protože jak Liberec, tak i Olomouc remizovala Sigma proti silné Slavii, je ten bod asi cennější. No a máme tady poslední zápas tohle z toho dílu. Budeme hrát proti Karviné v poháru Fatscher. A problémy jsou ty, že máme dva zraněné hráče. A to ještě takové, za které nemáme moc dobrou náhradu. Za Hůlku může jít teoreticky Kestl. A tady může jít Květ, kterou jsme si tam už v minulém zápase vyzkoušeli. Dáme mu teda... A, to je jedno, dobrý. Takže ty zranění se nám kupí a kupí. Už máme 4. S tím, že jako Lukáš Pokorný 4 až 5 měsíců víme vůbec, jak se vrátí. A zase vrátí. A co se týče Koudského, tak bych tam dal Vondru. Dostal Kestl, to bude muset nějak odehrát. Dáme Davina Korana do branky. Ať se předvede, co umí. Jestli něco umí. Chtěl bych dát Vaníčka, on už dlouho nehrál. A ono se daří v obě dvěma, teď ta trojka celkem funguje. Chci se nás tam pak čeká Jablonec, ale chtěl bych zkusit ten pohár Fatscher. Pokud chce vyhrát, byla by to jistota postupu do konfederační ligy. Nebo dokonce do evropské ligy. Do evropské ligy, tak? Že vidí z poháru jde do evropské ligy, což je určitě zajímavější soutěž. Ale asi těžší. Já jsem ji ještě neviděl pořádně, jaké týmy tam nastupují. Vím, že v té konfederační lize bude jenom pár týmů z těch nejlepších lig. Jenom po jednom vlastně. Ani nevím, jak se tam bude sestupovat, co nás to pak kdo přečtu. Ale máme tady první ukázku, hned po rozehrávce. Uvidíme, co se tady vymyslí. Míč jsme získali. Teď mám míč Hronek na středu, ovšem ho nepřímě ztratil v místě. Jorusa, Jose, ovšem teď Vondra velmi dobře vystihl a půl krabde do brejku a střílí gol, vedeme 1-0. Ještě jsem zapomněl poznamenat, že hrajeme v Karviné. Máme tady další ukazku, se ani napít nemůžu. Hašek, Levin, uvidíme, že vystřílí, odháněl, ten střílí těsně vedle. Máme 5. minutu, už máme 3. ukázku, tentokrát soupeř. Tohle to bude zakončení Lukáš Bartošák a vypadá to, že i ten se gol bude platit. Ano, nebude to offside. No, tak velice výživných prvních 5 minut, že to je 1-1. 3 ukázky, teď by se mohla trochu uklidnit. Tak, tady mám volný přímý kop soupeř, rozhrává Hossa. Zadal ho nakrátko, Jose, Tonslo, ale by offside měl být. Ano, je to tak. Teď obrana dobře zafungovala.
Máme tady další akci. Hazoval náš bývalý hráč to Schumacher, ovšem míč jsme získali nepřesnou přihrávkou. Kestl nakopává na půl krava, ten vyhrál tu hlavu, odháněl. Dokázal se prosmíknout, stále odháněl a pouze napálil Hanuši. Golmana domácích. Už máme tady groh, který bude rozhrát Květ. To bylo dobře rozehrané, nepříjemný míč. Jdeme za tam po 6, jeden center ne, Hašek, Levin, Pulkrab a tady jsme míč ztratili nepřesnou přihrávkou. A to je konec akce. Tak další roh. Tentokrát soupeře Dřevno a dorážka Martina Šindeláře, tak to je smůla, ale předtím jsme měli štěstí. A jedna, teď jim to XG hodně vyskočilo nahoru. Můžeme ještě jednu ukázku tady budeme mít do konce poločasu. Naše vhazování, Květ, Krch. Opět nákup, to se mi moc nelíbí od Krcha. Ovšem my jsme získali, jsme na tom dost podobně jako před chvíli, Vondra. Další nákup, ty vole. Já tam nastrkám ty na krátké. Tak tady můžeme sledovat Mank Bejru, který bude v příští sezóně naším hráčem. Ovšem teď mám míč stále Karviná a tohle se bude penalta. To je neuvěřitelné. Šindelář proměňuje s přehledem 3-1 a vypadá to, že z poháru budeme venku. Po jedné chybě, po štěstí, po smůle, to se vyberte a po penaltě, která pravděpodobně neměla být. Minimálně to z toho, co jsme viděli, ale už jsem několikrát říkal, jak to funguje. Tam záleží na výpisu. A bohužel v druhém poločase nebyla ani jedna jediná ukázka. Vůbec jsme se vypracovali žádné šance. Když jsem to protočil, vystřídal, tak vypadáváme z poháru, s Karvinou. Bohužel. Budeme se muset snažit v lize, kde nás v příštím zápase čeká Valnec, ale to uvidíte až v dalším díle. Teď se s váma rozloučím, uvidíme se příště ve čtvrtek u, jsem chtěl říct Saarbrückenu, tam jedu teda v úterý, ale z Kaiserslauternu. Tak se mějte, díky za zhlédnutí, když tak dejte odběr, like. Tak se mějte, čau.